Na konci listopadu Vekra otevřela první skutečný showroom nabízející kompletní portfolio v oblasti oken a interiérových dveří v České republice. Nám záleželo na tom, aby náš zákazník věděl, co si od nás kupuje, a i proto zde v showroomu si může naše výrobky vyzkoušet. Z mého pohledu ten showroom je velmi pěkně udělaný. Myslím, že ze sortimentu Vekry je tady k vidění opravdu všechno, co může klienty zajímat. Líbí se mi tady prvky, které nejsou vidět na jiných ostatních obchodních zastoupení pro jejich složitost nebo pro jejich velikost. Ono, to portfolio má samozřejmě mnoho položek a to, co lidi chtějí, je potřeba vidět a ošát si to. Tímto krokem potvrzujeme své výsadní postavení na trhu otvorových výplní v České republice a plánujeme vybudovat podobné showroomy v ostatních krajských městech.